lidi. Mamka tady dneska není, takže na vás budu dávat pozor. No, tati, ale tak já mám teda otázku, kdo bude dělat večeři? Nebo něco objednáme, ty neumíš vařit, nebo jo? No a mamka mi dělá vždycky kakao. Mně to tvoje kakao určitě nebude chutnat. No a tati, kdo mě vyzkouší z anglických slovíček? Umíš anglicky? No, to všechno zvládnu. Musíte mi trochu věřit, děcka. Co to bylo? Anglický slovíčka? No, já myslím, že mi můžeš trochu pomoct, ne, Hanko? Co říkáš? No tak na to můžeš zapomenout, tati. To není můj úkol, hrát tady mamku. Ale Hanko, no, tady mě necháš s těma dvouma samotnýho? Neboj, tati, my nic nebudeme provádět a budeme hodný, já slibuju. No, tak já to teda slíbit nemůžu. Já jsem takovej kreativní a tak dělám, co mě napadne. Pojď, Emo, budeme dělat něco nahoře. No, dobře, tak děti dělají něco nahoře a já si teda můžu vypít svoje kafe. Emo, kam to jdeš? Já jsem myslel, že půjdeme ke mně do pokoje. Jo, ale můžeme něco dělat přece u mě, anebo já si něco přinesu. No, ale takhle jsme se teda nedomluvili. No, já jsem chtěla skákat přes švihadlo. A musíš si teda nějaký taky najít, aby jsme mohli skákat společně. A nemůže to mít po tobě, až budeš hotová, můžeme se přece střídat. Ne, ne, tohle je moc malý, to nepůjde, to je moje. No a kde teď najdu takovýhle švihadlo? Možná se zeptám Hanky, třeba bude jedno mít. Co je, Juliane? Já tu něco hledám na internetu. Ty jsi holka, ne? No jasně, a co jako? Nemáš náhodou švihadlo? Ne, nemám žádný švihadlo na skákání. A na co to potřebuješ vůbec? A navíc člověk může použít cokoliv jako švihadlo. No, jenom něco, co by bylo dost dlouhý, třeba šála. Juliane, přemýšlej, ty jsi dost chytrej. Přesto bych tak mohl skákat. No jasně, to je dobrý nápad. Tady s tou sprchou to taky bude fungovat. Tak, musím to jenom pořádně zatáhnout. Tak, a proč to drží tak pevně? Tak to teda moc nevyšlo. A co je tohle? Tahle žlutá věc, no to vypadá jako švihadlo. Kdo to tam schoval? No, tak to bylo teda úplně jednoduchý, jenom jsem to musel trochu odšroubovat. No, doufám, že tačka nedal něco do pračky. Tak, Emo, můžeme se do toho pustit. Můžeme udělat závody. Kdo to zvládne díl? No, tak se do toho pustíme. No, tak to bylo dobrý kafe a děti jsou taky v klidu. No, ale Klára mi tu ještě dala nějaký úkoly. Jo, říkala, že mám vyprat prádlo. No, ale dobrý, pračka běží a já se teda půjdu podívat, co dělá Julián a Emma. Tak já myslím, že jsem teda vyhrála. Přeskočila jsem to o hodně víckrát. No, ale ty máš taky kratší švihadlo, tak to je jasný, že to přeskočíš víckrát. Co děláte? No, my tady skáčeme přes švihadlo. Máme tady závod a já vyhrávám. No tak to není žádná pravda. Já jsem v prvním kole vyhrála, přeskočila jsem to víckrát. Jo, tak si to teda užijte, já budu dole. A tak to jsem si teda nemyslel, že to dneska půjde takhle hladce. A proč je celá moje pohlada mokrá? Tati! Tati, celá koupelna je pod vodou. Hanko, co potřebuješ? Já koukám na televizi. Tati, pospěš si. Proč je tady tahle kaluž? Já vím, že je teďka teplo, ale říkal jsem vám, že si nemáte s vodou doma hrát. Můžete to dělat na zahradě. Tati, my jsme si s vodou nehráli. My jsme nahoře a skáčem přes švihadlo. Co to tady je? Tady je všude voda na schodech. Tati, celá koupelna je potopená a všechno je u mě v pokoji. A co se to tu děje? Odkud vychází ta voda? To je z pračky? Jestli by se to stalo i Kláře? Ale kde je ta hadice? To snad není možný. Kam se mohla ztratit? Juliane!
No, tak já myslím, že Julián je zase v trablích. Tati, já teda nechci říkat, že rušíš, ale zrovna teď rušíš. My jsme v prostředku závodu. Juliane, můžeš mi vysvětlit, odkud máš tohle švihadlo? No tak to je jasný, našel jsem to za pračkou tam, kam si to schoval. Myslel jsi, že to nenajdu, nebo co? Tak a teď už jsem s tebou strávil dost času a teď musím zpátky k svému závodu. Oh, to snad není možný.